Ahoj, chtěl bych vás všechny pozvat 23. května do Lomnice nad Popelkou, koupaliště, velký open air, 4 DJové, grilování a spousta zábavy, prostě přijďte, přijďte ven na vzduch, bude obrovská party, hlavně žádná fronta u barů, o záchodech nic nevím, protože klasicky chodí do křoví, a protože si jedu Havaj už teď, to znamená, že se neuvěřitelně těším. Dance Night Open Air. Pátek 23. května. Koupaliště Lomnice nad Popelkou. Na Dance Night speciálně vystoupí Reigo. Nejde to, Reigo. Nejde to, nejde to vrátit. Já vím, že nejde to, nejde to, nejde to vrátit zpátky. Chybět nebude ani DJ Lukas Stransky, DJ Shark a DJ Vojta Baranec. A dorazí i moderátor Rádia Kiss Delta, DJ Jirka Vondra. Dance Night Open Air. Pátek 23. května. Koupaliště Lomnice nad Popelkou. Dva party stany, 4 bary, grilování. Vstup do 22 hodin za 69, po 22 hodině 89. Dance Night a Reigo Live. Pátek 23. května. Areál koupaliště Lomnice nad Popelkou. Yeah! Dance Night Open Air. Více informací na Facebooku Dance Night Lomnice nad Popelkou. Dance Night a Reigo Live.